Dobrý den, ahoj. Já bych dneska ráda s vámi v krátkém videu pohovořila o tom, jakým způsobem můžeme my ovlivňovat svoje emoční prožívání. Existuje několik cest, jak ovlivňovat svoje emoce a jak přijímat svoje emoce a jak s nimi pracovat. A dneska bych ráda mluvila o jedné té cestě, kterou máme, bych řekla, docela dost, možná v nějakých 80 až 90% zóně svého vlivu. A dost lidí tuto cestu nezná nebo si ji neuvědomuje, takže mně přijde docela fajn si dneska o tom říct pár slov. A ta cesta je cestou hormonální. Nebojte se, nebudu vám tady doporučovat žádné léky a žádné pilulky. Jak jsem řekla, je to cesta, kterou máte v nějakých 80-90% v zóně svého vlivu. A sice cesta, kdy vy můžete prostřednictvím nějakých aktivit, nějakých kroků anebo pomocí stravy ovlivňovat svoje biochemické reakce v těle. Pokud připustíme, že emoce, které vlastně se v našem těle dějí, jsou vlastně biochemické reakce v těle. A vzhledem k tomu, že já pracuji jako coach a pracuji s myslí, s emocemi i s tělem, tak já tady v tento koncept věřím. Věřím v to, že myšlenka v naší hlavě, ať už vědomá nebo nevědomá, spouští v našem těle biochemickou reakci. Jo? V mozku se prostě díky té myšlence vyplaví určitá baterie, určitý koktejl hormonálních vlastně spouštěčů a to se vyplavuje do našeho těla. To je ta biochemická reakce, respektive emoce. Takže jak my vlastně můžeme s těmi emocemi pracovat? Jak jsem říkala, že existuje několik různých cest. Jedna z těch cest je samozřejmě vědomá práce s vaší myslí, ale o tom dneska nebude řeč. A dneska bude řeč o čtyřech základních hormonech, které se vyplavují právě při tom, když se odehrává nějaká myšlenka v naší hlavě, a nebo když našemu tělu a organismu dopřejeme nějakou aktivitu, nějakou činnost, a nebo nějakou potravinu. A ty základní čtyři hormony, které mají vliv na to, aby jsme se cítili dobře a nebo i zažívali radost, jsou tyto. Jeden z těch čtyř hormonů je hormon dopamin. A dopamin si vlastně můžeme my dopřát sami úplně jednoduchou záležitostí. Především dostatkem spánku, dostatkem dobrého jídla, to je úplně prostě základ. A hlavně tím, že dosahujeme určitých cílů. Když si nastavíme určité cíle nebo akční kroky a podaří se nám je splnit, tak se v těle vyplavuje hormon dopamin. A hormon dopamin je také označovaný jako taková chemická odměna. A když se do vašeho těla vyplaví, tak vy zažíváte pocity, až třeba takové, může to u někoho být až třeba euforie, záplavy jako štěstí a radosti, když se vám podaří splnit daný úkol nebo činnost. Proto je důležitý, jak vlastně vy to můžete ovlivnit, je důležitý, já v koučování s tím hodně pracuji, aby jsme si dávali malé cíle nebo malé akční kroky, a to třeba i denní, opravdu na denní bázi, a někteří z nás potřebují i třeba na půldenní bázi. Co dnes udělám dopoledne? Jo? Co takového potřebuji udělat? Co takového mi udělá radost, když udělám? Jo? A dám si na to dopoledne nebo na den, někdo potřebuje na týden, ty horizonty jsou různé, každý z nás to má různě, tak si dám určitý cíl nebo akční krok. A vědomně zažívám radost, když ten krok splním. Takže důležitý v koučování se pracuje s takzvaným minimaxem, hledáním co nejmenších kroků k co největšímu úspěchu. A dopamin také do svého těla získáváme tak, že se uspokojíme jídlem. Jo? Takže někdy se třeba někomu z nás může dít to, že když nedosahujeme určitých cílů nebo akčních kroků, tak to jdeme zajíst. Jo? Koupí se hamburger, kveme se čokoláda, nebo je čokoláda ještě nějaká jiná třeba věc. A tím vlastně podpoříme ten dopamin ve svém těle. Takže to je jako jedna z cesta, o které nechci tady úplně mluvit jako to, co bych chtěla doporučit, ale tu cestu, kterou bych chtěla doporučit, je právě dávat si malé kroky, které jsou pro vás motivační, do kterých máte chuť
se pustit a hlavně jsou pro vás reálné. Protože když je potom splníte, tak dopřejete pomocí své mysli, svému tělu, to, aby se tam spustil hormonální koktejl dopaminu. Hodně se diskutuje o tom, jestli je možnost závislosti na dopaminu, nebo ne. No možná tady v tomhle tom okamžiku mně přijde jako důležité si dopřávat určitou dobrou dávku toho dopaminu, protože nám způsobuje tu euforii a radost, kterou prostřednictvím jeho zažíváme, ale zas to úplně jako taky nepřehánět. Takže to byl první hormon, dopamin, který vám může posloužit pro vaši pro váš pocit radosti a spokojenosti ve vašem životě a můžete si ho dopřát tak a zajistit si ho ve svém těle tak, že si děláte akční kroky, které jsou pro vás reálné, které jsou pro vás motivační a které jsou co nejmenší, aby se opravdu udály a abyste mohli tu biochemickou reakci toho dopaminu ve svém těle spustit. A dalším hormonem, druhým hormonem, který má vliv na náš pocit spokojenosti a radosti, je hormon endorfin. A o endorfinu se říká, že je to takzvaný zabiják bolesti. A endorfin se nám vyplavuje v našem těle při situacích, kdy zažíváme smích, humor, anebo když fyzicky cvičíme a fyzicky se pohybujeme. Takže může to být fyzická aktivita od jógy, jízdy na kole, horolezení, každý to máme prostě jiné, ale je to nějaká aktivita, která ještě lépe je spojená s nějakým cílem, který si do té aktivity dáme. Jo. A je potřeba, aby ta aktivita trvala i nějaký čas. Jo. Jako pokud si říkáte, že aktivita je, když přejdete z obýváku do kuchyně a máte to 10 kroků, tak to asi úplně nebude ten pravý okamžik, kdyby se ve vašem těle spustil endorfin. Endorfin můžete také svému tělu dopřát, když budete poslouchat hudbu, která je pro vás fajn. Takže pokud máte rádi druh této hudby, rádi druh této hudby, tak si ho dopřávejte. Často od mých klientů slýchávám, že si právě navozují dobrou náladu a spokojenost tím, že si ráno spustí nějaký set v různých aplikacích, kde mají poskládané a nahrané písničky, které právě jim zpříjemňují ten den a zlepšují náladu. No a jak ještě můžeme endorfin získat do svého těla? No například i tak, že jíte čokoládu. Ale já myslím, že to není jako špatná věc, pokud tu čokoládu nejíme 24 hodin denně a nejíme ji na kila. Tak je to jako, myslím si, fajn informace s tou informací jako pracovat, že je to taky jedna z možností, jak si ten endorfin dopřát. A ještě jedna věc, kterou vlastně můžeme ovlivnit, co je úplně plně v zóně našeho vlivu, jak si endorfin dopřát, spustit vlastně tu biochemickou reakci v těle endorfinu, jsou i esenciální oleje. A to se myslím málo taky jako ví, že esenciální oleje dobře namíchané mohou podpořit tu biochemickou reakci endorfinu v našem těle. Takže to k tomu. Cvičení, smích, poslouchání hudby, hořká čokoláda, esenciální olej. Pak tady mám ještě jednu poznámku, koukám se do svého sešitu. A to je sexuální aktivita. A bylo by škoda, kdyby tady o ní nebyla řeč, tak i prostřednictvím tady téhleté aktivity, fyzické, sexuální, můžete podpořit endorfiny, radost a spokojenost ve vašem těle, ve vaší mysli. Třetím hormonem, který můžete si dopřát a máte ho opět v zóně svého vlivu, je oxytocin. A to je takzvaný hormon lásky. Říká se o něm, jako že to je hormon lásky. A můžete si ho dopřát tím způsobem, že buď máte domácí zvířata, s kterými máte kontakt, znamená hladíte je a jste s nimi v kontaktu jako fyzicky, vaše tělo. A věřím, že to je jeden z těch hlavních důvodů, proč vlastně chováme zvířata domácí. Protože vlastně nám pomáhají zvyšovat tady tu hladinu oxytocinu, tu biochemickou reakci v těle, to znamená cítíme se s těmi zvířaty šťastnější a spokojnější. No a pak samozřejmě oxytocin můžete, tedy tento hormon lásky, získávat i
tím, že jste ve fyzickém kontaktu s lidmi. Jo? Takový to open hugs, objímání zvyšuje hladinu oxytocinu, hormonu lásky. Zároveň oxytocin můžete získat i tím a dopřát svému tělu, když budete meditovat. Tak málo se také o tom ví, že oxytocin se může vyplavovat při meditacích a při pobytu v přírodě. Sociální kontakt, fyzické doteky, hlazení zvířat, meditace a ještě tady mám jednu poznámku, abych na ní nezapomněla. Tak oxytocin se také vyplavuje pomocí, sociální pomocí, takovou tu bezděčnou pomocí druhým. Možná mě teď jako napadá poslední dobou, když se před rokem dělo to, co se dělo, tak celý národ vlastně zasedl ke strojům a švadlenky šily roušky, což byla vlastně ta sociální pomoc, ta dobročinnost, která pomohla těm lidem, pro které se samozřejmě roušky šily, a na druhou stranu pomohla i těm, kteří šili ty roušky, protože si prostřednictvím toho, pokud to teda cítili, autenticky a bezpodmínečně navyšovali i hladinu hormonu oxytocinu. A čtvrtým hormonem, který si můžete dopřát, jednoduše máte to v zóně svého vlivu, který vám bude tento hormon navyšovat, vaši pocit spokojenosti a radosti, je hormon serotonin, který je také nazývaný jako stabilizátor nálady. A právě při různých poruchách, psychických poruchách, často se stává to, nebo se dějí tím, že je narušena distribuce tohoto hormonu serotoninu v těle. Jo? A ten si můžete dopřát tak, že jste na sluníčku, což většina asi z nás může třeba pozorovat, to zlepšení nálady, když přichází jaro, nebo když je léto a my můžeme být venku a dopřávat si ty slunečné paprsky, tak je to právě díky tomu, že nám pomáhají vyplavovat v těle ten hormon serotonin. Patří sem, můžete si vlastně ten serotonin zajistit i tím, že budete praktikovat mindfulness, všímavost, meditovat a když budete v přírodě. A zároveň i ten serotonin můžete získávat prostřednictvím banánů a dalších potravin. Ohledně potravin, jaké potraviny můžete jíst a používat proto, aby vám zvedaly hormony nálady, nebo abyste měli nálady, aby vám zvedaly hormony, které přispívají k dobrému pocitu, radosti, spokojenosti a štěstí, vám napíšu do textu, do komentáře k tomuto videu základní potraviny. Takže to bylo dnes video k tomu, jak můžete ovlivnit svoji spokojenost a svoji radost tím, že si zvýšíte hormony radosti ve svém těle. Máte to plně pod kontrolou, je to ve vaší zóně vašeho vlivu, to, jaká nálada a jaké prožívání budete zažívat. Někdy to tak možná nevypadá, někdy možná můžete mít náladu hodně nízko a je náročné se dostat do té spokojenosti a radosti. A právě ta práce s těmi hormony je jedna z možných cest. Těch cest je několik a určitě najdete v mých videích ty možné další cesty, jak pracovat s emocemi, jak je přijímat, jak zvládat tu cestu těch emocí, protože emoce jsou úžasným kompasem, jsou úžasným pomocníkem a přináší nám nějaký jazyk, kterému je dobré porozumět. Takže o tom v těch dalších videích. Mějte se krásně, díky, že jste se dívali a užijte si krásný den.